Na jaře roku 2014 došlo ke zbourání hotelu Praha. Rozhodli jsme se na tuhletu skutečnost reagovat tím, že jsme vytvořili cyklus přednášek, který jsme nazvali s určitou ironií nejošklivější architektura Prahy. Za necelé 3 roky jsme navštívili skoro 20 budov a představili jsme je širší veřejnosti. K tomu jsme přizvali architekty, odborníky a také propagátory tohoto druhu architektury a snažili jsme se veřejnosti vysvětlit, co máme na této architektuře rádi, co na ní obdivujeme a že nejde pouze o architekturu, že tyto stavby jsou částí naší paměti a že nesmí docházet, čemu došlo u hotelu Praha a u dalších staveb v minulých letech. S Vladimírem 518 a Pavlem Karousem jsme obdivovali architekturu Karla Pragera a jeho nové scény. Následovala budova hlavního nádraží v Praze, kde další stovky zájemců provedl Adam Gebrian jak současným stavem budovy, tak také jejími dodnes neopravenými částmi. Petr Kučera, Petr Klíma nebo Michaela Janečková představili další budovy, o kterých si často říkáme, že nás jejich architektura nějak zvlášť neoslovuje. Dokonce u ní uvažujeme jako o brutálním zásahu do historické zástavby Prahy. Je řešena pokročilé v tom, že zohledňuje pěší pohyb. Co vidíte venku, tak to až na nějaký drobnosti je autentický. Fasáda je nová, upravená trochu, ale ne moc, ale tady prostředí, který téměř už nic nepamatuje. Svítidla byly letištní signální lampičky z přistávací dráhy a promítací kabina byl ležatý laminátový sud. Samozřejmě každý developer pak zvažuje, si pro něj není lepší to schodit a postavit to znova, já se tomu nemůžu divit. Ale jsem z toho nešťastný, samozřejmě, o tom vůbec není sporu. A jestli to dobře dopadne, tak budu tancovat. Stavby někdy brutálně působí, je to od slova brut, co znamená čistý, takže vlastně v tom je obsažená ta hlavní myšlenka, že ty brutalistní stavby jsou vlastně velice jednoduché, čisté, takové jako až sochařská díla. V této ohledu ten Kostel je skutečně výjimečný, protože to je budova, která je opravdu v tomhle ohledu z hlediska toho záměru geniálně umístěná, kostka na moutných sloupech, jakási novodobá, betonová, brutalistní pevnost, ke které tak jako symbolicky skoro vede jakýsi můstek přes příkop, ve kterém teď stojíme. Všimněte si, že trošku, co je neštěstí dnešní doby, tak jsou reklamy. V té své čistotě tak úplně čistá není, protože hotel máte tu komerční záležitost na sebe dodělanou. Nás čeká tahleta úžasná budova makromolekulárního ústavu, nebo také takzvaného makra, kterou nás provede Míša Janečková. Tak ta fasáda, kterou vidíte dnes, to už není původní fasáda. Tu rekonstrukci dělal profesor Miloš Pavlík, který byl bývalý spolupracovník Karla Pragera. Takže se snažil dodržet to původní členění i tu původní barevnost. Obecně se pokládá ta rekonstrukce pláště za jednu z nejzavřelejších porevolučních rekonstrukcí právě architektury z období socialismu.
ta hala je víceméně v původním stavu, co tady nebylo, nebyla tady vrátnice, která trochu uzavřela ten pohled na schodiště a zakryla to, že ta stěna je taky prohnutá. Je docela zajímavá, to schodiště je vetknuté do zdí. Ale pan Admin Reichl v té zadní části, které se dneska říká Dependance, přijde gardy nebo pol, tak tam pracuje i s výškovýma hladinama. Zvona přišel můj spolupracovník Luboš Přibyl, to je prostě taky spoluautor projektu realizačního jednostupňového, když jsme to společně v roce 1973 projektovali, vidíte duši. No, vaše dámy, no, tak Luboš vám pak taky něco řekne ještě k tomu. No a tenhle ten náš motel byl koncipovaný v podstatě tak, že to byla taková jako zásada těch trošku amerických hotelů u dálnic, že byl přímý kontakt parkoviště a přímý kontakt toho ubytování. To hlavně myslím pro nás zajímavé, takže nám byl nabídnut takový velice složitý terén, že jo. Tady byl rozdíl výšek 12 metrů, že jo. Ale dělali jsme to s Květošem velice rádi. To mě můžeš potvrdit. Tato budova byla původně stavěna jako sjezdový palác, dokončen byl jako palác kultury od roku 1995, tuším Kongresové centrum Praha. Pro nás je zajímavé tím, že se dochovalo, uvidíte, v relativně původním stavu, že tam je celá řada interiérů, které jsou v podstatě netknuté, včetně jako vybavení. Je tam řada uměleckých děl, jinak samotná budova procházela rekonstrukcí hned několikrát. Třeba říci, že to je vlastně jeden z nejlépe dochovaných, jako intaktně dochovaných prostorů, protože tady všecko, co vidíte, kromě teda toho, co je z těch stolečků přidaný, tak je původní. Takže jsou tady původní obložení, původní koberce, původní barevní ladění, tak se tady uplatnila nádherná záležitost, takže podhled, protože to je mimo jiné podhled, který pomáhá akustice, graduje do podoby lustru nebo světelného objektu, jak to nazvat. Jeho autorem je František Wiesner, takže jako význačná osobnost československého sklářství. Salon Klementa Gottwalda, později se mu říkalo prezidentský a prezidentský salon je tady pořád. Opět je to takový ten klíčový prostor tady, který je zachován téměř v původní podobě. Kongresový sál, tak to je novodobý výraz, původně to byl právě ten sjezdový sál, takže je to skutečně nejkapacitnější velikánský prostor, který byl dimenzován tak, aby se sem vešel celý ten stranický sjezd. Tak já vás vítám na dnešní takové jako kombinované vycházko přednášce, kterou pořádá Scholastika pod názvem Nejošklivější architektura. Většinou ty názvy, ten název tak úplně neplatí, protože řada těch staveb je dneska už doceněných, ale zrovna o té stavbě, u které stojíme, to asi platí, protože to je stavba, která vždycky vyvolávala kontroverze a dodnes vyvolává kontroverze a myslím si, že kdyby bylo nějaké referendum, tak by asi jako, tak by to vyšlo v její neprospěch velmi zřetelně. Takže my začneme napřed tím, že se podíváme zvenku na budovu dopravního dispečinku. Mohutný ocelový skelet, který pak teda byl obalen zvnějšku tím ocelovým černým pláštěm. Věž s tou stříbrnou korunou, ta se schovává nad námi. Dneska v doplatkové pokladně, kterou určitě mnozí znáte, tak tam je skleněná stěna od Stanislava Libenského a je to tak překvapivě holubice míru. Tohle to je výkres Věry Machoninové, protože ta nejenom zpracovala vlastně návrh a posléze projekt domu bytové kultury, ale i ten celkový generál toho Budějovického náměstí v roce 69. Důležitá je ta červená barva, ale k tomu se ještě dostanu. Stejně jako tady ten tvar, vlastně takový jako baldachín, takové jako prostorové stuhy, kterými ten prostor vrcholí.
tenhle ten návrh tady uspěl Miroslava Masáka, kterému bylo tehdy kolem 35 let, a dvou velmi mladých architektů, kteří tehdy, pokud se nepletu, tak ještě studovali na AVU, kam šli z ČVUT, Martina Radíše a Johna Eislera. Přestože to byla jako významná stavba, nepřehlédnutelná, tak byl v podstatě pominut nějakou odbornou kritikou nebo nějakou širokou kritikou. Celá paradoxně, ačkoliv to spadá do doby socialismu, tak to byly stavby velmi západňácké a vlastně, než byly dokončené, tak už byly samotnými komunisty nenáviděné, ale už stály. Takže i příběh těch jejich autorů, kteří vlastně až do roku 89 byli upozaděni, tak je docela zajímavý. V případě obchodního domu 01, Prior 01, nebo je ta kotva, tak se dostavilo 21 návrhů, zvítězil návrh manželů Vladimíra a Věry Machoninových, v sumě jaksi upadli v nemilost nastupující normalizace a až do roku 89 ani nebyli uváděni jako autoři. Ta budova je zcela soudobá, tak ale vlastně je velmi pokorná k tomu okolí, protože ten její objem nikdy nevidíte. Za tomhle roce už by se měla konečně stát kulturní památkou, takže bude jaksi i oficiálně doceněna její mimořádná hodnota.